Tak v cíli 12. etapy, krásná, nádherná písečná etapa, hodně dun, hodně těžké, měli jsme velké štěstí, nebylo štěk šílené vedro, trošku nám zapršelo na ty duny, takže se to dalo. Lehký problémek, sjeli jsme s hlavní pisty kousíček, jeli jsme svoji trasu, přeskočil jsem jednu dunu, zadal jsem se přímo rypákem, otočil jsem opět volant, jak můžete vidět, kola stojí rovně a volant hodně ze šikma. Ale já myslím, že kluci, užili jsme si to dneska. Podobná etapa by nás měla čekat zítra a já pevně věřím, že ta hrča, kterou tady mám na té ruce, že to bude v pořádku a že se s tím poperem a že to zítra bude fungovat. Takže držte nám palce, budeme to potřebovat. Díky.